tak. Dámy a pánové, nám chci vás přivítat u druhého semifinálového zápasu po našem analýzdesku. Mé jméno je Dítej, na společně se mnou je tady Devi a my jsme připraveni vám předvést tu nejkvalitnější show, která je vůbec možná. No, pevne verím, že máš pravdu. Pevne verím, že máš pravdu a pevne verím taktiež, že sa budete baviť jak doma pri domácich obrazovkách, takisto aj tu na Svitavách vo fabrike. Tak, druhý semifinálový zápas je pred nami. Devi, ja mám pro tebe jednu informáciu, ktorá je taková celkem zajímavá, pretože si tady nebyl, když byl analýz desk, takže si to neslyšel. My Country a Lelek řekli, že Esuba vyhraje 2-1. A Forgy, ten, ktorého považují za nejskúšenejšího, řekl, že vyhraje Inside Games. Je presne tak, ako spomínaš, síce som tu nebol pri analytics desku, ale nejakým spôsobom som počul také tie kuluárne reči a nejaké všelijaké také, jak by som to povedal, zákulisné informácie. A presne takéto niečo som zachytila ja, že sú tam dosť veľké tlaky, čo sa týka Inside Games, že by mohli byť taký nejaký ten čierny koň turnaja, ktorý to ešte celé môže vyhrať. A napriek tomu, že tam tie mena nie sú nejaké také oslanivé typu Bang, alebo povedzme za stranu Exatus, Z-ko alebo niečo takýmto spôsobom, jak by som to načrtol. Je to tým ohľadom Tečka, ktorý teoreticky vždy vedel na turnajoch prekvapiť. Naozaj takáto zostavička dokáže urobiť niečo, čo ostatné týmy nepredpokladajú. A to v tomto momente asi pravdepodobne 4G si tiež myslí ako správny analytik. Chce urobiť takú tú kulehu, že nejakým spôsobom vyťahne z rukáva taký magický trik a naozaj Inside Games pre ňo sú nejakým tým týmom, ktorý by to celé mohol dokázať. A nepřijde ti to trošku ako takové podcenění Esuby? Přece jenom Esuba patrila dlouhou dobu na špičku tady na Československu a teďka poslední dobou tam byly nejaké věci, nejaké trady a tak dále a najednou všichni nejak Esuby, jak kdyby už nebyla tak dobrá. Práve že naopak kontru, ktorú by som voči tomuto dal, čo si teraz práve podal, je to, že Esuba mne osobne príde v tomto prípade teda práve že všetkými taká ako keby overrated, proste... Vážne? Ako všetci ju tak považujú, že oni to jednoznačne musia vyhrať. A videl si, ako pohoreli na poslednom turnaji. Ja len nehovorím, ako v tomto prípade môže byť naozaj vynikajúci Esuba jednoznačne ako jeden z najstabilnejších tímov v Československu, má na to možnosti. Ale nebudem klamať, možno budem teraz voči ním trošku kritický, tým, ako oni, tak dlho zjednotený tým by mal v tomto momente byť absolútne dominantným tímom a všetko vyhrávať. A to sa vôbec nedie. Ale my tu máme aktuálne aj nožikové kolo, ktoré sa uvidíme, ako celé skončí. V celku vyrovnané. Henky G a Monty už proti dvojci, ale kým to stihnú povedať, tak pozabíjali celý Inside Games a jednoznačne nožové kolo v ich podaní a myslím, že aj Switch na CT stranu. Vidíme Tomkesa, ktorý píše setspost, takže bude tam ešte asi pauzička, niečo musia doriešiť hráči a o chvíľočku sa budeme môcť pustiť aj live do zápasu. Miráž, prvá mapa. Druhá mapa, ak sa nepletiem, bude Overpass a Decider bude znova Dust 2. Přesne tak, jak říkáš. Přesne tak, jak říkáš. A... Já jsem normálně, já ti povím jednu věc, jo. Já se čas od času snažím říct něco inteligentního a zrovna teď jsem se na to opravdu hodně připravoval. A ukradli ti myšlenku. A bylo by to přerušeno. Ukradli ti myšlenku. Pozrime se na to. Ale tento tam mám taký pocit, že je taký razantnejší oproti tomu minulému, ale v skutočnosti minimálne aspoň teda diváci ožili tu na vo fabrike. A koukáme, že hráči Inside Games, zatímco hráči sobie pouze sedí, musím ich počítať, že hráči Inside Games si tam hypovali, takže... To je taký ten klasický, vieš, jak by som to povedal, taký mind game. Mind game. Psychický úder na oponenta. Tak. No uvidíme, tohle se mi začíná hodně líbit. Začal to má start excelentný, to nebudem popírat. Hra ještě ani nezačala a já už teď jsem tady úplně, jak kdybych měl vyhodit stůl do vzduchu a jo! A zkusme to dobře, iba pri tých myšlenkách nechať. No ale v tomto momente neuveríš vždy. Naozaj neuveríš, ale mám na teba jednu takú otázku. Nebudeš čakať, čo to je. To, že som si to teďka nechal, neznamená, že chceš ten, kdo mi teď řekne. Takže Devi, ja mám na tebe jednu otázku. Kdyby si mi říct jedno slovo, Esuba nebo Inside Games, co by to bylo? Ja si myslím, že to Esuba zvládne. OK, tak v tom případě já říkám Inside Games. Ale jak to bude, nebo kdo to bude, to se dozvíme za malou chvíli, protože dámy a pánové, nám chci vás přivítat u prvního zápasu druhého semifinále Inside Games versus Esuba. Budeme tedy na Miráži, což je map pick Esuby a Esuba též vyhrála Knife Round, takže začíná na straně CT. Od nám už hlásí live, čo značí, že prvá mapa Miráž, prvá mapa Best of 3 tohto druhého semifinálového kola môže začať a my sa môžeme pustiť do komentovania. No a všichni jsme určitě zvědaví, co mají Inside Games připraveno a myslím, že tohle je hodně překvapivý asi na obou stranách, protože podívejte se, co Esuba dělá a podívejte se, jak na to Inside Games reagují. Prečo? Prečo? Prečo?
to mohlo byť stokrát lepšie. On dokázal získať první kill v tomhle kole, ale mezi tým Inside Games už vyskáklo na Bčkový site. A zatím tady vypadá dosť dobře pro Inside Games 3 vs 3 a bomba leží na plentu. Už je jí položena. Jsme tady teďka v těžké situaci proti dvou hráčům, získává kill na Henkim. Blue ještě mezi tím dokázal získat jeden frak, ale Tom Case přidává ještě jeden kill a Monty versus Tom Case, ale pozor, protože Monty nemá moc životu a navíc bomba už těká celkem dost rychle. A tohle by měl Inside Games vyhrát! Velká škoda toho smoku, který nebyl dostatočně velký. Naozaj ten defusky tam bol. Pomerne dlho už posledný hráč Jesu by defuzoval, takže nebolo to úplne ďaleko od toho, aby to aj zvládol. Ale smoke tam nebol dostačujúci a bolo tam trošku vidieť, trčať nejaký ten bok posledného hráča. Prvé kolo teda úspešnejšie Inside Games vyhrávajú, aj keď celku ešte tak náročne. No a hlavne Esuba hodne pekne vystihla to, co si chystali Inside Games udelať. Neviem, jestli tam byl práve nejaký dobrý kol ze strany in-game lídra. No minimálne Monty, ktorý takto prebehol a počul všetky tie dupoty v tom Bčkovom dome. Ale obrovská škoda, že Monty takto panicky, by som povedal, zabil hneď prvého hráča, pričom s tlmičom získal posledného hráča od behu do B a myslím si, že keby išiel odzadu trošku, tak fišku sácky, tak je schopný s tým tlmičom dvoch, troch minimálne zabiť odzadu. Veľká škoda, to by si vás ľahšie udržal. Tom Case ale teraz veľmi pekne otvára. Monty je mŕtvy, ale Henky, G a Freddy, pozrite sa na to, pekné duo kombo. V tomto prípade je útok na Ačko nebol až taký jednoduchý. A ešte stále tu je Blue, ktorý má 5-7 a ten má dostatok nábojov. Obrovská škoda, že ten posledný hráč už dokázal sa otočiť, ale Benky to okamžite zapokračoval. Spolu s Blueom teda aj asistencia na jeho strane, vďaka tomu, že sa mu podarilo s toľkými nábojmi ešte urobiť zlobu. No a posledný šat, pozrite sa na to. Bomba je padnutá, v tomto momente sa mu až podarilo zobrať jak bombu, tak aj kalašníkov, takže je trošku lepšia situácia, pretože bude mať pohodlnejšiu možnosť zabiť obidvoch hráčov lepšou zbraňou, ale Henky si už zobral Gadel, čo je taktiež vynikajúca správa, pretože má vestu. Pozeráme, že ten blend je iba fejknutý a to môže ešte trošku urobiť práve problémy tomuto hráčovi z Inside Games, lebo bol nahitovaný zbytočne na 60. Ale hodne dobrá informácia pro nej, ktoré nakonec nedokázal využiť, bylo, že oba dva hráči šli z konektoru, pretože on vlastne dělal, on fejknul ten plant a potom si hlídal CT, ale potom zjistil, že oba dva hráči jdou z konektoru, čehož nakonec nedokázal využít. A Esuba tedy vyhrává tenhle Force Buy a jedna hned ze začátku. No ale obrovskou nevýhodu si tým způsobil takovou, že bol za to tu jednou krabičkou z tej spojky, boli dva hráči, ktorí ho videli aj zľava, aj zprava, takže vedeli, že nikde inde nemôže ísť. Nechal si nahitovať na 60 a vďaka tomu bol dosť ľahká Koris pregalil. No a Benky toho využil a v momente, keď sa trochu už ukázal, to nebolo absolútne nič ťažké pre Esubu dokončiť. No a v tomto momente teda 1-1, stav okamžite vyrovnaný. Force by SUB úspešný, Inside Games musí ísť kontra do toho. Bomba bola položená, vďaka tomu je tam o mnoho lepší nákup, ako by sme mohli asi očakávať. A Inside Games bude teraz musieť zopakovať celé scenario, ktoré sa SUB podarilo pred chvíľkou. Benky je tady teď ten, kto první uvidí EA. Tak tohle sme jen tak nečekali. EO tady získala open kill na Benky a okamžite to znamená, že Inside Games sa rozbehne na Bčkový site, kde je Henky G připraven. Henky G hned na double kill hned ze začátku a ešte toho môže udelať víc, pretože Inside Games sa tam teprve dostávají, ale už tady mají support SUB, už přichází zbytek hráčů, ale Twister získává jeden kill, ale tohle asi nebude stačiť, pretože zůstává sám proti třem hráčům a SUB si tohle pohlídá. No ale ten open kill bol taký odkatý. To byla taková pěkná, taková třešnička. To áno, ale auto. Potom Henky na úplne očividnej pozícii za Forestom a nikto z hráčov Inside vôbec, nulová reakcia, vôbec to nejak neriešili a bol tam schopný dať triple kill. Ten triple kill zachránil v tomto prípade Esubu naozaj od tohto Force Buyu. Verím tomu, že pokiaľ by Henkyho zabili, tak to kolo ide na ich stranu. Vidíme, jestli sa Inside Games třeba podaří vyhrať jenom tohle lépe pistolkové kolo, pretože ani Kevlar sa nakonec nerozhodli si koupiť. A Tecko je tedy první dodek zemi. V tomto prípade už musia teda naozaj naškrobiť nejaké tie financie, naškriečkovať, pretože to predošlé forcebajové kolo ich určite vycúcalo a nemôžu si dovoliť ďalšie, to by bolo obrovské pušovanie, ktoré by ich ešte mohlo stať príliš veľa. Wow! Teraz som super neistý, ale vyzeralo to teda v skutku naozaj zaujímavo. Freddy? Pravdepodobne, ale Freddy tam urobil... Na istotu! No, jednoznačne. Financie budú v tomto prípade teda aj bez plentu už dostačujúce, predsa len Force Buy a potom čisté eko. Stále to však nebude na AWP-ku ani na jednej zo strán. Určite si viem predstaviť, že jeden z hráčov SUB by si AWP-ku určite žela. Každopádne je to první lepší buy na strane Inside Games. Je tam pětáka, čeká granáty a navíc killary z helmu, takže to je naprostá pohoda, co si hráči vôbec môžou přát.
Právě, že tady přijde nějaký popflash a Suba možná zkusí pušnout do Ačkové rampy, kde, ale zatím nikdo z Inside Games není. No a tady tak to vypadá akorát, ou, Vistr dostal trošku granát pod nohy, ale Henky otevírá na tom caseově hned ze začátku. A tohle vypadá hodně zajímavě, pokud se Vistr rozhodne jít dál, nakonec jaké škádlení přes smoke, ale nikdo z hráčů nechce vystřelit. Ale je zatím minimálně pro nás taky jasné, kde se zatím chystá Inside Games udeřit. Ale podívejte se, kde se nachází jeden hráč Inside Games. Když se podíváte na radar, on si prochází právě teď v džungli. A už je mrtvej, protože Freddy ho zabil. Takže to zase tak napínavé nebylo, ale momentálně napínavé to, že Inside Games se pokusí dostat na Bčkový site. Ale tady je Henky G připraven, ten flash se padnul správně, ale tohle si Shed absolutně nepohlídal. Zůstává poslední a to je EO, které jsme na Bartmanu a Henky G! Fantasticky obměnil pozici a v tomto případě znova prekvapil Inside Games, pozrime se na to. Vynikající gameplay v jeho podání na Bčkovom plente a zatiaľ, čo sa týka zbraní a nejakými tými útokmi na Bčko, si tam Henky dokáže s celým Inside Games pomerne dosť efektívne poradiť, čo mu SUB dosť pomáha. Takže Bčkový plent zatiaľ nevyzerá byť úplne ideálnym na dobývanie. Minimálne teda, pokiaľ sa nepodarí Inside zabiť Henkyho. Uvidíme, čo budú vymýšľať teda počas tohto EK, ale myslím, že Freddy to bude mať veľmi jednoduché. A tomu keď nakoniec ešte z Deagle pekná hlava. Možno to raz aj uvidíme. No a opäť tady je ten Henky G, ktorého sme zmiňovali a je hodne blízko svým protihráčom. Pokud tam přiletí nejaký dobrý popflash, třeba sáčka, tak si myslím, že by mohol vyběhnout. Nakonec sa rozhodl, že ne. A je to všechno teďka trošku zastavené. Hráči Inside Games tady získali kontrolu nad midem po tom, co tam padl Freddy s vipem. Teď se snaží získat, dokonce nahitoval Montyho na hodně málo do červené, ale nedokázal ho zabít. To ale vůbec nevadí, protože začíná být celkem jasné, co má Inside Games v plánu. A jenom otázka, jestli jim to vyjde, protože Henky G stále pokračuje, zabíjí Sheda. Henky G zatím naprosto nekompromisní na této mape. Tohle je hodně zajímavé, tohle se nevídá často, že by Tecko byl takhle na Tetrisu a tam byl jeden hráč ještě na defaultní pozici a vůbec o něm nevěděl. To je hrozně zajímavé kolo tohle. Když se na to podíváš, jak jsou hráči rozestavení a kde stojí, tak to je hrozně zajímavé kolo, protože já nechápu, co byl Inside Games plán, já jsem čekal, že půjdou splitem na Ačko, že půjdou přes konektor a z rampy, kde, když se Tecko dostal takhle daleko, ale jako vypadá to teď hodně zajímavě. No ale Tečko vůbec nevyužívá svoju pozíciu. Já právě vůbec nechápu, proč teďka Twister třeba běžel na Ačkový site s bombou, když ani nebylo jisté, jestli ten site je čistý. To je hodně zvláštní. Toto požda Tečko nemal absolutně zdaně, pokračuje aj Tom Case, který vůbec nevěděl a teda se nám stala taká naozaj úplně zvláštna, bizarná situace, kdy hráči okolo seba behali. My jsme to sice cez X-ray viděli, vďaka tomu to vyzeralo tak vtipně, ale normálně o sebe hráči samozřejmě absolutně nevěděli. Takže to bylo celé také. Aj keď verím tomu, že Tečko velmi dobře věděl, že se tam někde hráč schovává, nevěděl kde konkrétně, ale vďaka tomu tak stále vykukával a nějakým způsobem nerašoval do nějakých těžších pozicí. Ale konec koncov to vůbec nevyužil. Mal krásnou pozici, ale nepodarilo se mu to vůbec využít. Inside Games teď ale v nákupu, Shed je tam s VIPem. Takže možná uvidíme konečně nějaký taky bolt na jejich stranu, na druhé straně Freddy. Je ten, kdo drží VIPo. Pozorám, že naozaj diváci v tomto případě... Že bychom možná měli zavolat nějaké security pro jistotu, pokud náhodou by se chtělo strhnout něco v sále. Dámy a pánové, právě teď se Inside Games chystají naběhnout na Ačkový site. Blue tady bude první, kdo může něco udělat, otázka je, ale jak moc trpělivý bude. Vypadá to, že bomba bude položena do smouku, Blue okamžitě pouští spray, ale bude pro svého spoluhráče, to nebylo moc daleko, Shed dokázal zabít Montyho, Inside Games krásný strat z jejich strany, bomba je položena, všichni se rozestavili do konektoru a do pozic, kde jsou připraveni, navíc Tom Case tady zabil Benkyho. A Blue získal kill na Tečkovi, ale otázka je, protože ta bomba už tíká celkem rychle, 3 versus 4, Inside Games krásně plentli bombu, krásně měli spoustu času na to se rozestavit. Esuva, tenhle retake, je to vůbec možné tohle vyhrát? Protože když si vydáš ten radar, oni jsou všude po celé mapě. Oh, ale okay, tohle je možné vyhrát, ale Tom Case zabil Henkyho. A toto už nesí Hasu. Díky tomu Inside Games vyhrává kolo. Tak podívejme se na to, zázračné jajčko. Tak to jsem vážně nečekal. Tom Case pustil spray do smoku, kde si myslel, že je defuzující hráč. On ho sice nezabil, ale pak tam hodil heč. Tam muselo chybět neuvěřitelně málo a díky tomu granátu Inside Games vyhráli kolo. Naozaj, tento granát v tomto případě zachránil kožu Inside Games a ležel geniálním způsobem. Okrem toho teda to hečko iba druhoradé, prvoradé bolo to, akým spôsobom nahitoval hráča na nízke healthy, takže to hečko bolo úspešné. No a čo povedať, potom dva hráči SUB ako krásne porozbijali celú obranu Inside Games, už ale nemali bohužiaľ čas na defuse. Videli sme tam jedného hráča SUB, ktorý sa to pokúsil, ale bohužiaľ toho času bolo príliš málo už po tom hečku.
Čo na to povedať? Krásna hra, krásnym spôsobom sa teda podarilo Inside Games toto kolo vyhrať a Isuba bude musieť nakoniec ešte dokupovať. No nákup tam sice je, ale myslím, že tohle bude neposlední nákup, než budou muset jít do nějakých horších kol, do horších pistolek. Inside Games opět zkouší to, co už zkusili několikrát a ne vždy jim to vyšlo, hlavně kvůli tomu, že tam nasazuje Henky G a tentokrát je to Banky, kdo otevírá na Iovi. A teďka momentálně hráči nabíhají už na site a Observer nám přepnul až tuhle chvíli, kde Shed získal kill a Henky G vrátil, ale Shed pokračuje dál. Už double kill v tomto kole, 3 versus 3, bomba je položena, Freddy teďka půjde a to zabudil. A nebude absolutně problém, Twister je na zemi. To bylo až trošku překvapivé, že Twister tam byl takhle tímhle způsobem. No a tohle bude hodně nepříjemné. Tohle vyšlo krásně a teďku zůstává poslední, získává první kill, ale už je obklíčený z dvou stran. A tohle... Chcel to spravit pěkně. Kdyby to ještě otočil. Chcel to spravit pěkně, naozaj šanca tam byla, ale bohužel rozměsení hráčů a v tom momentě, kde se tečko nacházelo takto v středě bečka, tam už se s tím nedalo urobit absolutně nic. A i keď pěkný... Nice try. Pěkný pokus, přesně tak. Ďalšie kolo, teda prospech SUB, videli sme tam Benkyho, ktorý mal veľmi peknú pozíciu, vďaka čomu z bečkového domu vôbec nebolo vidieť ten prvotný stret. Bolo tam taký ten moment prekvapenia, čo Benky využil a útok na bečkový plen bolo niečo ťažšie, než sa zdalo. No, čo je teraz ale hošie, Inside Games nemá na nákup, vidíme tam teda dokúpenie nejakých pištoliek. Ježišmarja, tohle bude volať. Joj, poď, ešte taký dobrý odskok a pozrite sa na tie damage, ktoré urobilo toto hečko. Toto už bude iba dopapanie začatého. A ešte nakoniec pozrime sa, ešte Benky a Henky to trošku vyfailili na tom bečkovom plente napriek tomu, ako malý Lili koho to majú. Že to absolútne nebudú byť ťažké. No vôbec, nebude problém. Ale to hečko. Znova sme videli krásne hečko, ktoré urobilo naozaj až taký, by som povedal, že rekordný damage. Chcel by som ináč vidieť tak štatisticky a nejaký, jak by som to povedal, Guinnessovej knihy rekordov, koľko by urobilo jedno hečko v jednom zápase najviac damage, pretože v tomto momente, ako sme videli, minimálne 4 hráči Inside Games mali pod polovicu života a niektorí dokonca normálne až na červených hodnotách, takže to hečko muselo padnúť excelent. A veľmi sa mi páčilo, akým supermanovským spôsobom Benky ešte odletel. A teraz Freddy! Videli sme šata, ktorý supermanovským spôsobom chcel skočiť za krabičku na strede, ale tu Freddy čakal veľmi pekný moment v jeho podaní. Takže znova Inside Games, ktorí majú úplný nákup a pár sekúnd po začiatí kola, už sú 4. Ja sa trošku divím, že tam Shed šel, pretože on to... Až s tým skokom. On tam šel opravdu hrozne pozdie a pokud jenom trošku tušil, že Freddy by mohol byť v tom okne s VIPem, tak absolútne nemiel šanci. A navíc, děkujeme Observerovi za jeho perfektní práci, pretože podívejte sa, kde je Monty. Monty už je teďka momentálne na flank a jenom záleží, jestli zrychlí dostatečne rýchle mezi tým, než Inside Games by mohli vybít. Vybít celý site, protože Tomcase tady pouští spray, jeden hráč už má málo a ten spray se mu nakonec nepodařilo přesunout. Zůstávají poslední dva hráči a každou chvíli navíc přiletí Díka dozad. A tohle bude už ukončeno ve prospěch SUV, protože tohle samozřejmě Monty pohlídá, získává první kill, získává druhý kill a skoro 8-2. V tomto případě to byla naozaj taká safety pojistka, aby som povedal. Monty přišel úplně geniálně vhod. Celé by se to udělalo úplně jinak, pokud by Inside išli aktivně, rychlo, agresivně, dobili by ten plen, pozabíjali by tých hráčov a Monty by byl jeden z posledních, čo by vyšel odzadu, tak vtedy by to nebylo vůbec nějaké efektivné. Ale v tomto případě se podarilo SUV celý ten útok náčko nějak zvrátit a poslední dva hráči boli strašne zatlačení, nedokázali nič urobiť a geniálnym spôsobom Monty došiel úplne, by som povedal, že v hodinu 12. Inside Games tentokrát opäť lepší pistolky a nic víc. Pomalu smierujú niekam, kde vidíme často, ale nemoc úspešne. Smerujú, nesmerujú. A tohle môže byť naprosto zbiesila party. Už som sa zlakol, čo tam háže, naozaj. Pokud tohle vyjde správne, pretože Benky môže pustiť spray, první kill, druhý kill, tretí kill, štvrtý kill, sa mu nepodařilo dát. Ale i tak, tohle bohatě stačí na to, aby tam přeběhli zbylí tři hráči, pokud sa nestane nieco šíleného. Twistera Tomcase. Tomcase sa navíc ešte získal M4, ale tohle... No. Už je jedno i ten molotov. Myslím si tady točí, co to jde, ale Suba si tohle opět pohlídá. To na už naozaj asi nebylo o čem. A my tady od teďka uvidíme pauzu pro tým Inside Games 9-2. Podle všetkého asi taktická tam asi něco tam řešit. Myslím, že není moc co řešit, že to 100% bude taktická pauza. No, je někdo přepraven? Překvapen? Přepraven? Je někdo přepraven dnes? Protože je to Miráž. A přesně jako řekl i náš analyst desk a tuším, že to byl Forgy, kdo to řekl. Miráž patrí Esube. Miráž, CT strana, Esuba, naozaj, to je trojkombinácia, ktorá vôbec neznačí nič dobré.
Minimálne teda nie pre Inside Games a vidíme to teraz aj v priamom prenose, vidíme to teraz aj naozaj na vlastné oči. Inside Games má obrovské problémy, Tečko si vypýtal teda pauzu. Otázka ostáva, je tam ale príliš veľa ľudí na môj vkus, aby to bola taktická pauza. Že a aj keď kúkam, že to vypadá, že jeden z lidí, co tam je, tak je admin hitpointu. Práve preto. Možná to nebude úplne taktická pauza, ale rozhodne bychom sa nedivili, kdyby to byla taktická pauza teda. Neviem presne, ako to býva teraz u nás v Československu, ale neskutočne prísnym spôsobom sa v zahraničí tresta, pokiaľ počas technickej prestávky riešiš taktiky alebo rozprávaš. Mm. Neviem, či si to všimol, ale naozaj tam boli dokonca nejaké diskvalifikácie v nedávnej dobe na väčších turnajoch, kedy naozaj počas technickej prestávky, pokiaľ mal hráč enemy týmu alebo niekoho iného týmu problém, tak bolo to naozaj veľmi prísne trestané. Takže podľa očakávania aj sme dostali od Mr. Observer informáciu, že Tečko dal technickú pauzu. Ale podľa toho, ako vidím, ako sa tam všetci, tak až by som povedal, že voľno myšlenkovo bavia, tak asi to u nás také prísne. Mne úplne chybí taková akorát to, co vidíme v zahraničí, práve že hráči mačkajú tie poštářky. To je jediné, co mi chybí. Jaj, to sú také nejaké termo, alebo teraz som si presne není istý, že aké, ale myslím, že tu pri týchto 30 plus stupňoch, ktoré máme vo Svitavách, asi tie termo sáčočky mačkať netreba. Možno maximálne by som zobral nejakú úterku a na ten pot, ktorý musí byť. No, kdybychom zatím měli rozebrat to, co jsme viděli, tak já si nejsem jistý, jestli je moc o čem mluvit. To jsi nečekal takový chytrý slovní obraz, že? To bylo že neskutočné, no a v tomto momente jsem dostal úplně obarený. Takže si to krásně, urobil si úvod, ne, já jsem to, jádro, aj záver. A jsem to ukončil. Presně, to je nádherné. A tak ona je to pravda. My jsme očekávali, že Esuba na Miráži vyhraje, což není překvapivé pro nikoho. Inside Games, některá kola, myslím, že chybí mi tam trošku nějaký složitější strat, než vyběhnout Bčko, což vidíme hodně často. Třeba Inside Games jednou zahráli to, že vyházeli smouky na Ačko a potom plentli do smouku a rozestavili se a vyšlo jim to na jedničku. No, vyšlo jim to fantasticky, ale potom ich zachránila naozaj veľmi komická situácia. Zase to musíme zobrať tak, že z desiatich nejakých takýchto útokov, Esuba evidentne by taktiež veľmi dobre retakeovať. Z desiatich týchto útokov to hečko by tam efektne padlo možno tak 2-3 krát. Takže ten útok bol fantastický, ale zase im chýbalo to ubraňovanie toho dobitého plátu. Ja rozhodne si dokážu predstaviť, že bychom mohli vidieť třeba něco takového. Smoke mid, akože okno, smoke konektor, split Bčko, něco iného. Chýba mi tomu, akože v tomto momente, ako to takto hovoríš, tak áno. Chýba mi tomu absolútne nejaký taký punc profesionality po taktickej stránke, že naozaj Inside Games na môj vkus tam behajú trošku ako také splašené srnky. Takým spôsobom by som to asi nejak refreoval. Na strane SUB oni sú CT. Sú to tým, ktorí, ako som spomínal, dlho spolu hrajú. To znamená, samozrejme, že stáť sa môže cokoliv hned, jakmile sa týmy prohodí, ale přece jenom my víme a už sme naučili naše diváky, že 9-2 není úplne skore, ktoré si přeješ. V žiadnom prípade. Myslím, že v žiadnom prípade. Videli sme to na top scéne, videli sme to na našej scéne. Je to naozaj skore. Skore, dokým nesvieti ten 16. bod, možné je všetko. Možné je všetko. Teraz akurát je ten moment, kedy aspoň trošku, keď sa vyznáš do tej hry, vieš vycítiť, či má ten tým nádej na comeback. Je to tými kolami, ktoré keď končia jedna. Je obrovský rozdiel, keď skončí zápas 8-7 a 14-1, to je jasné, ale veľakrát sa môže stať, že to bolo 14-1 spôsobom, že tie týmy boli non-stop 1-1. Non-stop 1-1 a na tej druhej strane sa to celé môže otočiť a to 1-1 môže vyhrávať ten druhý tým. No a vidíme znova taký dosť agresívny útok smerom tej a pozrieme sa na to. Tie smoky tam prišli neskoro, teraz sa to Freddy pokazil, ale mohol to byť o mnoho lepšie. A Monty teraz Bloom, pozri, Force, útok smerom mid, úspešný, traja hráči mŕtvi. Naozaj, niekedy sa hovorí, že skoro, najlepšia obrana je útok. To skoro vypadá, jak kdyby Inside Games slyšeli, co som řekl timeoutu, pretože prišiel smoke mid, smoke konektor a šli splitem na B a vypadá to, že im to možná vyjde, T-čko a Twister po položené bombe už měli spoustu času na to se rozestavit a tři hráči ze strany Esuby se teď budou snažit retake. A ale bude hodně záležet na tom, co tady T-čko ukáže a bohužel se mi nepodařilo skoro nic. A teď to tu musí zachraňovat Twister, takže bomba byla položena. To je zatiaľ bohužiaľ toho, čo presne hovorím. To je zatiaľ presne toho, čo hovorím. Môžeme vidieť, že naozaj Inside Games sa ako tak dostanú na ten plant, položia tú bombu, ale to rozostavenie nie je vôbec ideálne a Esuba tam sa vrhne ako taký zúrivý pes.
naozaj, keď si všimneš, to je taká vlna tsunami, ktorá prebehne tým plantom, pokiaľ je položená bomba a sú schopní naozaj rozdrviť Inside Games, aj keď sa snažia obrániť tú bombu. Nejakým spôsobom mám pocit, že namiesto toho, aby si ubránili také tie kľúčové body na dobianie, napríklad tu na v tomto prípade na bečku to bolo okno alebo Matrix, tak oni sú takí zalezení a vďaka tomu dovolia tej výhode hráčov nabehnúť na blízko a dať zo všetkých strán. Teraz ale vidíme, že sa nám tam udial nejaký súboj. Výmena kill za kill a v tomto prípade teda dvaja hráči sú mŕtvi, ale pre dobro obidvoch tímov na obidvoch stranách, takže je súba aj Inside Games v tomto prípade 4 vs 4. Plný nákup na obidvoch stranách, dokonca vidíme aj Freddyho závepko na obočnej strane, šet, ktorý má taktiež závepko, takže dvaja Nemesis, ktorí budú proti sebe stať na tejto mape. Minúta 20, dokonca dostatok času, bomba ďaleko vyhodená, takže uvidíme default v podaní Inside Games. A otázka ostáva, kto bude úspešnejší v tomto default kole. Či je súba, ktorá zatiaľ drží vynikajúci výkon, 10-2 je veľmi, veľmi veľa už. Alebo Inside Games. A o niečo lepšie to vyzerá teraz na Inside Games, kde tečko otvára na Freddy. Takže situácia sa začína už trošku zhoršovať pre týme Suba, ktorá v tomto prípade trojca Henky, Benky. Než to je tak krásne, keď oni dva berú. No. Keď oni berú jeden z plantov, napríklad v tomto prípade Bečko, tak to je úplne fantastické na komentovanie. No a vidíme obraňujúci dvoch hráčov, Henky, Benky. No a teďka bude strašne záležieť na tom, kolik toho tady Henky udelá. Pretože... Toto no je nepríjemná otočka. Tohle opravdu nechceš mít. To je zlý timing. Benky a Monty teď zůstávají proti čtyřem hráčům Inside Games a vypadá to, že Inside Games ještě přece jenom přidají nějaký bod na skóre, pokud se tady... Tomke se ještě evidentně bojí. Byl zajímavý granát. Pokud se tady nestane něco šíleného a pokud se vůbec Esuba tady rozhodne i do retakeu a vypadá to, že ne, tady není moc co řešit. Esuba se rozhodne pro jistotu savenout ty gany. To jsou iba také píkovačky. Čakajú, že kde bude skúraný. Ten timing. Ale ešte je v Counter-Strike niečo nádherné. Naozaj to veľakrát. A práve vďaka tomu X-Rayu, toto niečo, napríklad niečo takéto v 1.6 nebolo. No! Monty teraz trošku zaváhal. trošku tam bylo zaváhání, možná kvôli tomu, že videl hlaven zbraně, tak jenom chtěl počkat na správný úhel, ale to ešte nedopadlo úplne tak, jak si přál. Teď dostává nahitováno, ale to ještě to správně a taky tam to trošku problém. Tomkej se trošku zlepo naražda do krabice. Benky už tohle přežije, ale co je důležitější pro hlavně fanoušky Inside Games. A pojď se na tě peněze. Monty Inside Games si připsali bod. To je dôležité, ale mám taký pocit, že pri finančnom stave SUB to nevyzerá vôbec na ich strane zle. Monty, ktorý 11-12 tisíc máme do nákupu. Pokud bychom tady videli skore poloviny 10-5 a Inside Games by tady vyhráli pistolky, tak si dokážu predstaviť, že by to tady mohlo fungovať. Ale takto to nepôjde. Takhle to rozhodne nepôjde, pretože Shed by měl trefiť tohle. A nakonec Monty ho potrestala a hneď začal. Ty granáty v tomhle zápase, to sú opravdu jak tepelne naváděné rakety. To štípe, to naozaj štípe toto. No a že početní výhoda je teď na straně Esuby, což není nic moc překvapivého, ale... A to je úplně hnusné, pozri se na to. Tohle je šílená pozice, tohle je naprosto šílená pozice, ve které Benky je. Úplně otrasné, no a keď se na to takto pozerám, tak by som normálně mal nervy být v tom. Navíc ještě, když hráč Inside Games má 50 životů. Pozri, to se dalo úplně očekávat, škoda, že jsme to nevěděli, ale naozaj v tomto momentě přesně takéto něco jsem očekával a teraz si myslím, že Tom Case musí jednoznačně. Ale co je mnohem důležitější je, že i přesto, že tam Benky někoho spatřila zabil, tak nepřišla skoro žádná rotace od týmu Esuby. Jeden z hráčů jenom lehce stáhnul z midu a to vše. Že okamžitě nestahují všichni a hlídají si ty uhly přesně, jak si je mají hlídat. No ale tohle je hodně nepříjemné. Tohle je hodně nepříjemné, ale oheň se asi nerozleze. Ale Inside Games už musí. 40 vteřin do konce kola, ještě nepadl žádný kill na jejich straně a byl tady okamžitě zabíjet jednoho z hráčů a ještě přidává Henky G jeden kill a je tady EO poslední a teraz mi to vysvětlí. Zemi. Teraz mi to vysvětlí, ta komunikácia. Blue, ktorý zabil jednoznačně jednoho hráča z pekla a ďalší hráč z palácu skáče na háčkový plant, absolutně nekontrolující pod dom. To jsem teraz trošku nepochopil. Tá komunikácia v Inside Games musí byť teraz nejaká taká trošku ošemetná alebo zvláštna. Lebo tam boli naozaj 3-4 sekundy po tom, čo Blue zabil hráča v pekle spod toho domu a musel o tom ten hráč vedieť a nepovedal to, alebo čo sa udialo? To by ma naozaj zaujímalo. Škoda, v tomto prípade to síce už nebudeme vedieť, ale jednoznačne sú to obrovské chyby na strane Inside Games, ktoré tvoria celok a ten je 11-3 pre Esubu aktuálne. Benky tady teď hodně agresivní. Ojojojojoj, ale Benky to nakonec netrefil tu střelu a to by se mu mohlo hodně vystít. Nakonec padnul jeho spoluhráč. Teraz veľmi pekný tečko. Boost. Tady krásný boost na midu a Freddy je tež na zemi, takže početní výhoda už o dva hráče na straně Inside Games. Teď bude jenom záležet, jak naloží s touto situací. Co se rozhodnou udělat? Situace začíná být naozaj velmi prospešná pro Inside Games a ak sa nestane nejaký zázrak, tak piati hráči by mohli byť schopní dokončiť začaté štvrtý bodík by bol teda
by som povedal, veľmi, veľmi dôležitý. Naozaj v tomto prípade sa už počíta každý bodík. No, ale Benky teraz môže zachraňovať. Benky teraz môže zachraňovať. Benky si poradil s jedným hráčom, teraz už nemal bohužiaľ pripravený zoom, takže šat bol úspešnejší, ale posledný Blue a Monty Blue, ktorý má naozaj maličko heltov, bude okamžite zabitý. Take bol v tomto prípade veľmi silnou zbraňou pri tak malom heltoch a Monty, ktorý bude čeliť tak nepríjemnej prevahe Inside Games. Traja hráči, dva kalachy, jedno AWPko. Toto nevyzerá vôbec dobre. Bomba stále nie je položená. Až v tejto sekunde sa tak bude a Monty sa nachádza v dobrej situácii. Otázka je, či ju bude vedieť využiť. Poslední traja hráči majú dostatok životov, majú zbrane a Shad je na správnom mieste, správny čas. Takže nakoniec ten štvrtý bod padne na úspech Inside Games, ktorí budú mať ale pred sebou teraz neľahkú úlohu to celé ešte dorovnať. Přesně jak říkáš, můj milý kolego, 11-4 je skóre, které je hratelné. Za teroristou určitě. Ale není to jednoduché. Hratelné určitě ano, jednoduché už v žiadnom prípade nie. 11. bod, to je to pomyselné čísielko nad 10, dvojciferné a značí to, že pár kôl, pár chýb stačí na to, aby ste buď prehrali, alebo naopak váš super vyhral. Takže teraz sa budú musieť Inside Games trošku s nejakým spôsobom schopiť a prestať robiť chyby, alebo aby som to tak povedal, trošku zaujímavejším spôsobom zahrať za tú CT stranu, bo tá CT strana nechce byť zlý, ale bola dosť tragická. Ty si dneska úplný shots fired. Ty si řekl, že podľa tebe... Ja som sa asi dobre vyspal. Esuba je overrated, teď si řekl, že Inside Games zahráli tragicky. Pozor, ja to teraz si úplne prekrútil. Ja som nepovedal, že môj názor je Esuba overrated, ale že všeobecne celá československá scéna považuje za Esubu ako to je jedničku. Ešte horší, ale... Nie, ale... Takže nejenom môj názor, že... Ale ja tu napracujem s faktami, to znamená okay. Na to, ako Esuba, koľko dlho hrajú spolu a teraz si zober za posledných, povedzme, 4-5 turnajov, aké sú výsledky. Takže ja teraz, to není, že by som nejakým spôsobom... Forgy nám tady nakreslil, co bude Esuba hrát, tak uvidíme, jestli to tak doopravdy bude. Měl by přiletět Smoke do konektoru a měl by přiletět Smoke na schody, pokud má Forgy pravdu. Že pečlivě budeme sledovat Ďáčkový side, jak to dopadne. Počkej, teraz Forgy stál vonku, keď si Benky hovoril taktiku s týmami a struha formu. A teď machruje. A struha formu, presne tak. Každopádně tam už jsou dva hráči Inside Games připravení. Benky je ten, který půjde se nechat obětovat momentálně v tuhle chvíli a nakonec mu to nevíde. A hlavně Inside Games zatím ani nedotují, takže sice Smoky letí tam, kam mají, ale Monty tady okamžitě otevírá na Shadovi, ale ještě jeden z hráčů Inside Games je tam schovaný na hodně překvapivé pozici a otázka je, jestli tu pozici využije. Podívejte se, kde on se dokonce rozhodl takhle na drsňáka si jít prostě pro bombu. A tenhle úhel si nikdo neskontroloval a Freddy a Benky každý po jednom killu. A Tečko tady se snažil pořád najít tu bombu, ale ten Smoke byl ještě mimo. A Tom Case tady dostává rány ze všech stran. Suba vyhrává tohle pistolkové kolo. Všetci pěti žijící hráči Suby. Trafil jsem aspoň plen. No tak, nevadí. Možno na budouce, Forgy, možno na budouce. Veľmi krásne prvé pištolkové kolo. Povedal by som, že tá po taktickej stránke 0 bodov. Akože tak myslím, že naozaj taktická stránka tu nehrala o rolu. Oni proste nabali na ten Ačkový plen, kde boli normálne rozmiesení hráči Inside Games a dali hlavy. Tam bylo hodne zajímavé to, co skúšal Téčko. Pomalu sa priblížiť k bombe, jestli náhodou nebyla plentnutá do smoku a defusnutý. Na fišku sa. Bohužiaľ to nevyšlo. A kdyby to vyšlo, tak by to bolo opravdu, opravdu epické. A nebudeme mluviť o tom, co by kdyby. Hlavne, keď sa to nestalo. Hlavne, keď sa to nestalo. A budeme radši sledovat, co má teď Esuba v plánu udělat, protože jestli to je to, co vypadá, že to je, abych neradil hráčům, tak to vypadá opravdu zajímavě. No paradoxně jsem se pýtal hráčů a hovorili, že nepočuju absolutně nič. Tak dobře, takže v tom případě tak to vypadá, že Benky tady bude fejkovat Bčkový site, zatímco Esuba bude ve čtyřech hráčích nabíhat na Ačkový site, kde je jenom jeden z hráčů Inside Games. Na to, že se teraz vůbec nepočuju. Podívejte se, jak Benky dlouho to hraje, až teprve teď v tuhle chvíli přichází dotace. A Benky teď může přijít a ještě překvapit hráče dozad, anebo to můžu stáhnout. Vistr tady byl s Díglem, ale nakonec nedokázal zabít vůbec nikoho, navíc si šéf tady s USPčkem půjde též k zemi a Benky k tomu ještě přidává jeden kill a Tom Case zůstává poslední a máme teda další clean and easy pro Esubu. A uvědomil jsi si toto kolo, co bylo za kolo? To bolo absolútne to isté kolo, čo prvé pištolkové kolo s tým, že Benky bol trošku agresívnejší s Mekom a hráči išli úplne presne to isté len so zbraňami. Akorát s tým rozdielom, že teďka sa Inside Games rozhodli, že skúsi zahrát gamble a stakli Bčkový side ve čtyřech lidech, což v prvním kole samozrejme neudial. Ako Inside Games teraz neriešim, ale Esuba urobila ultimátnu kopírku svojho prvého kola len zo zbraňa. A s tým, že Benky išiel agresívne. Ale toto sa zdá byť naozaj veľmi nepríjemné. Vypadá to, že Suba si tady z toho zápasu udiala celkem deathmatch. Zatiaľ sa to ja tak nechci, zdá. Ja nechci byť a nedokážu byť tak upřímný ako ty, že bych řekl, že niekto hraje tragicky. Ale je pravda, že deathmatch mi to trošku pripomíná, pretože Suba proste si vybere site, tam nabiehne, všechny zabije a je konec kola.
To znamená, že ten druhý gameplay je bohužiaľ tragický. To už si řekl ty. Ale nie. Je tam spousta lidí v sále, kteří křičí meno Inside Games. A obávam sa, že to bohužiaľ nič platné nebude. To bolí, to normálne bolí. 14-4 a spôsob, akým bohužiaľ Lesuba drví Inside Games, mi nenaznačuje nič, čo by som mohol nejak logicky zvrátiť, aby to mohlo znamenať niečo viac. Uvidíme, třeba to bude práve tohle kolo, ktoré to všechno započne pro Inside Games, protože je tam Vipo na straně Šeda, je tady nákup, ale Monty, krásná hlava na tečko, je navíc Henky G, okamžitě tradu za svého Montyho a Šed tady netrefil jednoduchou střelu Vipem a už teď, tak to vypadá, že jsem se asi spletl, bomba bude každou chviličku položena a Jesuba má spoustu času na to se rozmístit do poplentových pozic a Inside Games tady půjdu do retakelu, ještě s tím, že jim chybí jeden hráč. Já vůbec netvrdím, že by to Inside Games nedokázali jakože celé ještě vyhrát, ale na Miraži to nebude. A Miraži to bohužiaľ. Tom Case to tady zkouší do spoustu, to zkusil špatně, navíc ještě Blue vyšel ve správnou chvíli. Šec tam šel pro double scout. Budeme dělat, že jsme neviděli a jo, tady je jediný, kdo tady zkouší něco udělat, ale už ani nemá defuse kit a už nemá ani čas. Nemá nič. Takže může maximálně postřílet co nejvíc hráčů, jestli by to se mu nepodaří a máme tady map point za stavu 15-4 pro Esubu. Tak toto je nepříjemné. Map point pro tým Esuba, toto je zatiaľ teda i dosť jednoznačná mapa, ale to sme asi aj očakávali, takže nebudeme v tomto prípade ešte predbiehať. Rozumiem, by som teraz nechcel byť práve ten, ktorý takto Inside Games úplne odpíše. Ja im ešte stále verím, že tú druhú mapu dajú a tretia bude napínavá, takže aby to zase nebolo, že som úplne nechutne zlý. Neřekl som svoj tip, řekl som jenom, že si myslím, že vyhrá Inside Games, presne, ale tak. Myslím si, že 100% sa bude rozhodovať na Decideru na tretí mape. Nevěřím tomu, že to bude 2-0. To je dosť odvážne tvrdenie, pretože ja pri tej druhej mape si to ešte vôbec neviem predstaviť. Miraž je dosť nepríjemný, ale je to naozaj nesúba mapa. A zatiaľ... OK, víš co, ja to možná beru spátky, myslím, že Esuba vyhraje druhú mapu a bude to 2-0. Nemôže si pomôcť naozaj v tomto momente aj ako jednotlivých hráčov, ja si teraz považujem všetkých piatich o Esuba. Intergalaktický, naozaj. Esuba si jednoznačne absolútne dělá, co chce v tomhle zápase a už zbývají poslední dva hráči Inside Games. A pokud tady je někdo opravdu srdcem z Inside Games, tak to srdce dnes bude zlomené minimálne po této první mapě. Esuba vítězí 16-4. A já nemám moc co k tomu dodat. A na to, tomu niečo dodat, to bola naozaj rýchlovečka. A Inside Games bude teraz musieť tuho porozmýšľať, kde nastala chyba. Pevne verím. Minimálne v ich dobro, aby na to došli, pretože tá druhá mapa bude veľmi ťažká, pokiaľ by s takýmito istými výkonami do nej chceli ísť. Áno. To bolo pomerne jednoznačné. Že? Áno. Dámy a pánové, první mapa je tedy u konce. Esuba vyhrála první mapu. Ty kam ideš, tak to ešte nekončí. Hej, vráti sa. Ale v tomto momente teda ešte máme analytické štúdio, ktoré pravdepodobne bude musieť veľmi ťažko rozhodovať, kde nastala tá chyba Inside Games. 16-4, čo na to povedať? To bude veľmi ťažké na zanalýzovanie. Ale uvidíme, co nám k tomu poví. Takže po analýz desku a po krátkej pauze sa uvidíme na druhé mape, ktorá bude pick Inside Games. A pevne veríme, že to už bude o niečo lepšie.
Dobrý večer, dámy a pánové, jsme tady zase zpátky s Janče po první mapě zápasu Inside Games proti Esubě. No a říkali jsme, že Inside Games můžou, že zlobí, že je to takový překvapení sezony, že hrajou fakt docela dobře, ale na té miráži to zase tak dobře nešlo. No, problém bol ten, hovoril som, že Esuba je v podstate ľahko čitateľná. Problém bol ten, že keď prehráte 12 kôl za T, tak za CT nemáte veľmi čo čítať. A jednoducho prehrali pištolkové kolo, druhé kolo urobil Esuba to isté, opäť Benky lurkoval na B, a medzi tým jeho spoluhráči rozbehali Ačko, štvrté vlastne víťazné kolo urobili úplne to isté, v podstate tiež zase na Ačko vystrieľať hlavy. Jednoducho nemali možnosť ani nejak čítať tú hru. Takže tak. Mě vlastně u Inside Gaming Games, pardon, hrozně zarazilo to, že příliš často se podle mě snažili chodit na Bčko. Hlavně třeba viděla si, myslím, že tři eka, co měli, tak byly směřovaný na B-plant. A v třetím pokusu vlastně, když šli v eku na ten B-plant, tak si ani neskontrolovali tu nejdůležitější pozičku, což je vlastně nahoře v baráku za ruškem. A tam mám pocit, myslím, Monty, že to byl Monty, vystřílel vlastně tři z nich, což je hrozná chyba, protože zvlášť, když jdete v eku na Bčko, tak byste měli tenhle spot vyloženě prefajrovat. A potom jsem ještě měla zaznamenáno, že vlastně Inside Games prakticky neměli kontrol na midu za teroristy, což si myslím, že na miráži je hodně důležitý. To jsem přesně chtěl povedat, že vlastně byl tam Freddy v okně, čo Freddy ani nie je nějaký ten úplně nejlepší výpar, ale myslím si, že Shed je naozaj s tým výpom hral to primárnejšie. Freddy predsa len poznáme ho skôr ako toho riflera, ktorý vie zahrať aj výpo, preto to výpo hraje. A naozaj control mid vôbec. Jedno kolo išli na mid a to kolo prešli vlastne cez mid na short na B a to vyhrali. Naozaj control midu na Mirage je jedna z najpodstatnejších vecí, ani to nerobili absolútne vôbec. Buď sa snažili Ačko alebo Bčko. Presne tak. Videli sme Montyho, jak vystrelil zvlášť v závieru zápasu spoustu skvelých fragů. Je to taky ten ta možnost, jak se dostat navrch, když jeden z hráčů prostě úplně vystoupí ze svých komfortní zóny a začne střílet neuvěřitelné věci. Ale i klukům s Inside Games to tam občas docela dobře padalo. Myslíte si, že to je jenom rozdílem třídy těch týmů, nebo jestli Inside Games stačí prostě se dostat do té lepší mapy, do toho jejich komfortu a ty hlavy jim tam padat potom budou? Já si myslím, že to je skôr tak, že jednoducho Esuba, ak vidí, že má hráčov, alebo ak Benky vidí, že to jednoducho Monty mu padá, že to Henky mu alebo Freddy mu padá, tak povie, že choď tam, otvor to, daj hlavu. Monty tak vybolol cez smog, poslal jednotku AVPčku, neurobil, naozaj Inside neurobili nič, nepotrebovali žiadne smogy, žiadne flashe, nič na to, aby vyhrali zápas. Naopak sú zápasy, kedy jednoducho Monty mu to nepadá, nemajú taký komfort v týme, ako by mali mať a tedy už musia prísť na rad taktiky. Já si hlavně myslím, že Esuba měla vlastně vynikající i read jakože celý hry, protože třeba jsem si všimla, když Inside Games se snažili konečně vzít kontrol na tom midu, tak vlastně Esuba, mám počítat si, že to byla iniciativa Benkyho, že vlastně Freddy byl v okně s VIPem a dva další vytahovali mid, což bylo absolutně podle mě zdrcující moment pro Inside Games a možná aj to vlastně rozhodlo potom celou hru. To je jednoducho taký ten moment, keď ste po nejakej pauze, neviem, či to nebolo hneď po pauze. Myslím, že to bolo to kolo. Jednoducho máš pauzu a po tej pauze buď získaš momentum na svoju stranu a začneš vokola vyhrávať, alebo sa stane presne takáto náhoda, že super, presne zhodou náhodou odhadne, kam pôjdeš, vystrieľa ťa tam a ty jednoducho ego máš ešte nižšie, ako si mal pred pauzou. No a to asi bude hrát i veľkou roli ve zmene map, kde teďka príde práve ten pick Inside Games. Co si myslíte, naskočí do toho kluci a začnou ukazovat, že oni jsou tady, nebo to je Suba nějak doplepa? Já bych iba připomenul zápas na Mečeru 2015, kdy Suba úplně rozhantila Neofightl na první mape Mirage 16-4 a na druhé mape Cash a myslím, že Cobblestone se tam hrál neurobí v podstatě nič. Takže já si myslím, že stále Inside jsou hry. Já si myslím teda bohužel pravý opak. Protože Suba teďka předvedla, to byl prakticky jediný tým, co jsem dneska viděla, který vyloženě hrál fakt spolu. Ty šli vždycky aspoň po dvou, prostě byly tam refragy, byly tam hezký, krásný fleše. Teď nevím, kdo to byl přesně, ale dva Bčkoví playeři vlastně, tak někdo si asi řekl o flash a letěl tam krásný prostě flash, potom Monty, myslím, že to byl na ten flash hned píknul a přesně tak by se Counter-Strike hrát měl. No, jestli má pravdu Forge nebo Janče, se dozvíme za lomu chvíli, kdy nám začne druhá mapa BO3 série. Inside Games proti Esubě, zůstaňte s náma.
Tak asi znamená, že ještě trošku dlhšie? Tak už ne. We'll be right back.
Takže bol to nakoniec trošku strih, ktorý som neočakoval, že príde takýmto spôsobom a takto rýchlo. Ja si myslím, jestli si to diváci slyšeli, nebo ne? Ja neviem, ja pevne verím, ale my sme chteli dať správu režii, že ako môžeme, ktorý David zakričal na celý svet, aby tady zakričal môžeme a v tú chvíli sme sa tam objevili. Ja pevne verím, že máte uši v celku, aj mozog vám nevystrelil z hlavy. Naprosto geniálny timing. Takže ten timing bol taký trošku off-peak. No v každom prípade vítam vás späť v druhom semifinálovom zápase. Prvá mapa bola taká trošku, by som povedal, nebezpečne rýchla pre Subu. Áno, dá sa to říct takhle, anebo i nebezpečne rýchla pro Inside Games. Alebo nebezpečne rýchla pre Inside Games, to je pravda. No a taktiež pozerám, že máme už prvé nožikové kolo, ktoré vyzerá, že kým aj vôbec stihneme sa nejak uvedomiť, veľmi jednoznačne skončí práve prospech Esuby. Už opäť. Dámy a pánové, za prvé, nebudeme mluvit o věcech, které jsou, ne? Tady jde vidět, že mě vůbec nemáš rád, dámy a pánové, Suba versus Inside Games. Suba tady zvítězila na Miráži naprosto totální destrukcí týmu Inside Games. A teď uvidíme, jestli se Inside Games dokážou vrátit na jejich map picku, kterým je tedy mapa Overpass. Som naozaj zvedavý v tomto prípade, pretože Miráž sme videli, že bol Total Destruction, ako by sme to mohli nazvať. Či si to Esuba prenesie aj na Overpass mapy, to by som nerad hodnotil v tomto momente. Začína nám prvé pištolkové kolo, ktoré by nám teoreticky mohlo naznačiť iba, ako to bude vyzerať po taktickej stránke. Klasický veľmi pekný boost, kde by tu hráči mali efektívne vidieť prechod smerom na B. Freddy mu sa aj podaril zabiť Tomkisa, takže už o jednoho hráča menej týmu. Inside Games, bomba bude ale položená. What? Monty! Tam poslal, pekný, tichý pozdrav, Shadimu a Blue a Monty. Ešte nakoniec poukračujú a pozrieme sa na to. Posledný hráč, Inside Games, a tu na ani len náznak odporu. Toto sa mi nepáči. OK, mne sa to nelíbí hlavne z jednoho prostého dôvodu a to je, že Inside Games sa po té první hře, přestože to byl mapik Esuby, museli cítiť opravdu zle po tom, co dostali takový rectangle. A pokud sa teďka celou tu pauzu mezi těma mapama teď motivovali a hypovali sa mezi sebou, aby teď zahráli opravdu dobře, tak po tomhle to budou mít ještě mnohem těžší. No minimálně ten hype nebyl úplně úspěšný na prvé pištolkové kolo, protože co se teraz Esubě podarilo, to se velmi podobalo na Miráž. To se velmi podobalo na Miráž. Freddy ještě bude mít proti sobě armádu, která na něj pomalu ale se nabíhá. Freddy dělá damage, co může, teď pouští spray. Kdyby mu nedošly náboje, pravděpodobně toho bylo mnohem víc, ale ještě je tady Blue a i Blueovi došly náboje. Takže náboje teď zabrali dva hráče Esuby, ale zbývají tři. Twist to tady bude mít opravdu hodně těžké a já nečekám, že se stane nějaký zázrak. Já jsem tak trošku už, jak to říct, bez víry. Tak to naozaj taký by som povedal, že herný ateista? Spíš Inside Games ateista. alebo v tomto momente teda, no, ešte myslím si, že predbiehame. Aj keď teda prvé dve kola vyzerajú veľmi nepríjemne zatiaľ, ale ešte predbiehame, takže necháme tomu taký voľný priebeh. Počkáme si na Inside Games, ktorý budú mať plný nákup. Manulas zatiaľ naozaj neznačí ešte vôbec nič a i keď vidíme Inside Games, ktorí majú
pomerne taký trošku jednoduchší nákup pištoliek. Freddy mu sa už podarilo otvoriť, ale okamžite prišiel comeback v podaní Inside Games. A dokonca to pokračuje, Blue si poradil s ďalším hráčom Inside Games a Mist zase vracia. Takže situácia je 3 versus 3. Ale ešte tady pořád Henky G v prekvapivé pozícii zabil jednoho hráča a nakonec bol Trainu s tečkem. Takže 2 versus 2, bomba bude položená, Inside Games nemá moc času na to si niekam rozestaviť. Navíc jedna ještě, MTK tam už je, to je veľmi dobré. Tady pořád jenom s Glockem to je ta horší situácia. To je hodně těžké a Monty by tady měl získat ten kill a taky se mu to podařilo, ten prefire byl hodně zajímavý. A teďka všechno záleží na tom, jak to zahraje Twister proti dvou hráčům. No a Twister to zahrál takhle, možná trošku zbytečně píkoval takhle otevřeně a je suba 3-0, no? Ako tá bomba bola položená fantasticky. Ja, jak som řekl, Inside Games ateista. A ja věřím, ja doufám, že uvidíme nejaký skvělý comeback. Ja doufám, že ja totiž miluju, když týmu, kterému se nedaří, najednou se v něm probudí drak, najednou začne chrlit oheň, rozjedou prostě tu mapu. Ale tady já si nejsem jistý, jestli něco takového uvidíme. Možná tohle bude první kolo, kdy se něco takového stane. Inside Games zatím vyzerá jako také A4-čka skoro, no. Shed tentokrát s Ripem, Monty si tady hnedka potká z jedním hráčů, ještě přesunul spray a nakonec Bloom pomohl. A okamžitě hned na začátek dva mrtví hráči. Během pár sekund. Během několika sekund, asi 15 vteřin od začátku kola. A žádný trade, pouze Monty na 22 životech. No. To nezačíná dobre. To nezačíná vôbec dobře. Dva Kalachy a Webko teraz šeliať proti takéto obrovskej prevahe SUV, ktorá určite bude vedieť, jak správne si to celé zobrať v takéto obrovskej početnej výhode. Inside Games budú musieť teraz naozaj vyťahnuť znova králika z klobúka a Webko bude musieť otvárať absolútne bezpodmienečne a bez debaty a bez otázok. Vidíme tu nejakú žurku, vidíme tu, čo to tam je? Sprite? Panta? Monster, pardon, jasné, to tam bol Monster. Vidíme tam teda jedného z pozície. Nebyl tam Kelimek Asus? Kelimek Asus. Balón Asus, v tomto momentu budeme vidieť naozaj balóny Asus. Balóny ROG. S obrovským výkonom. Ale stále naozaj Inside Games, ktorí pomaličky, ale isto prechádzajú na jeden z plantov. Nikde nikoho z SUB, a to sú piati žijúci hráči. Freddy, ten crosshair placement, připravený na flickshot na obě strany. Když vyjde zleva, flikne doleva, když vyjde zprava, flikne doprava. Bude to stačit? Kdo ví? Nakonec se rozhodl si vzít granát, ale to je ještě v pohodě až na to, že tentokrát vyjde Téčko. A Téčko je na zemi. Freddy si to krásně pohlídal, už jenom dva hráči, Twister a Shed. Navíc celá SUBA už je tam prakticky nachystaná, teď už není moc co řešit. Shed tady sice má ten úhel, ale možná i na to později to Héčko by mohlo najít cíl, mohlo by najít Montyho a nakonec na Twister zůstává sám proti čtyřem hráčům a Blue už se k němu stahuje, zbývá 8 vteřin, tady už není šance pro Inside Games vyhrát kolo a tenhle plant, ten je opravdu troufalý a SUBA mu je jednoznačně zabrání a 4-0. Som teraz naozaj trošku nepochopil, aký má zmysel splentovať bombu do plentu, kde sú piati stiahnutí hráči jedného týmu. Asi by som zobral nohy na ramena. Nohy na plec. Tak, aby to bolo. Ne, na plec, na pleca. Na pleca? Na pleca. Ne. Říkal si nohy na plec. Nohy na plec. No to nie, ja iba niekedy tak rýchlo rozprávam, že nestíha ešte slovíčka zaznamenávať, ale nohy na pleca. To bude ono. Každopádne First Buy na strane Inside Games, okamžite T-čko na zemi, Freddy open kill. A vypadá to, že Inside Games tentokrát pôjdou týmovie. A tady je Blue připravený, uvidíme nějaký šílený spray down, vypadá to, že možná ano, hráči se seřadili a nakonec Twisterovi zůstalo 17 životů a ten umře za 3-2 už teď. 3-2 už teď. My tady hlavně vidíme už pauzu a těžko říct, jestli to bude jaká pauze, já bych typoval, že tohle bude taktická pauza týmu Inside Games. No, nevím si představit už, co by to muselo být za taktickou pauzu, aby jim pomohla z této šlamastiky. 5-0. 5-0. A na jejich mapeku, po prohrané mapě, no. A potom, co se stalo na předošlé mape? Je to no. Také, má to taký závan naozaj, jak bych to podal. Je to takové, jako když se říká, že dokážeš v životě absolutně všechno, když budeš chtít, a pak ti na to hned někdo řekne, hlavou zeď neprorazíš, jo, jakože to, ne, vždycky to tak funguje a ne, vždycky. Ale všimni si, všetci hráči v tomto prípade sú viac menej ticho. Podľa toho, čo teraz doletelo priamo z režie, tak Bank padol. Uvidíme, že či sa podarí teammateom zvinúť, ale vydarilo to tak, že sa podarilo a dokonca sme okamžite späť v hre, kde vidíme Freddy otvárať, Monty pokračuje dokonca double killom, molotovi padajú, ale nič neriešia, Tečko teraz pôjde z Monsteru, ale Freddy znova s AWP-kom absolútne neprekonateľný, posledný šat z AWP. Bude čeliť proti náporu znova.
raz a znova a zase piatím hráčom týmu Esuby. Toto je zase 6. kolo. A keby som to mal podať nejak metaforicky, tak naozaj, keby sme sa v tomto momente pozreli na Inside Games, tak nad nimi krúžia už taký dobrý pakateľ nejakých tých, jak by som to nazval, supu, ktoré pôjdu po tom mese, lebo Inside Games za chvíľočku naozaj umrú. No, Shed je teďka taková antilopa v pavilónu lvú. Máme nejaké také naozaj zvieracie analogizmy, by som to povedal. Ale všetky sú bohužiaľ naozaj trefné. Jak supy nad Inside Games, tak antilopa, ktorá teraz... Bez toho X-ray to ešte vypadá celkom bezpečne. Ouu, krásny flickshot na Montyho. To by musel dať ešte 4. Hej no. Bez toho X-raya to vyzerá pomerne vyhrateľné. Tento Nozum pravdepodobne podpísal Ortiel smrti. Henky G potrestal v tých dverách ten agresívny play. Ďalšie veľmi jednoduché, až hnusne a smutne jednoduché kolo pre tým. No... Z SUB. No tak ako, toto nevyzerá dobre, pretože my aspoň trošku vieme veriť v ten comeback, pokiaľ tie situácie končia, že 1 vs 2, 1 vs 1. Ale tady ale končí 5... pravdepodobne 5 vs 0. Ale keď to väčšinou každé kolo končí 5 vs 1, tak to bohužiaľ nie je úplne ideálne. Ale třeba to bude práve teď, kdy se Inside Games schopí a vrátí se zpátky do zápasu. Třeba to je práve tahle chvíle. Tenhle moment, pro který žili. Tenhle moment, kdy jednoznačně vyhrají kolo a převácejí Esubu a rozjedou ten svůj vlak, který je doveze až do vítězství na overpassu. A nebo taky ne, protože Henky G právě zabil Twistera. To je možná jenom začátek toho, co Esuba rozjíždí celou dobu. A který moment by to mohl být ještě raz, lebo jsem ti nerozuměl. No každou chvíli přijde. Tento moment. Ne, každou chvíli. Už teďka každou chvíli to Inside... Raz. Ne, ještě ne. Vidíš radar, jak pomaličku jdou, takže musíš vydržet, trpělivost devy. Růže přináša, ako teraz Freddy vidí, jedný z nich. Trpělivost přináší full buy. Teraz! Ne, ještě pořád ne, OK, ale uvidíme Inside Games se pokusí dostat na ten áčkový site. Tady Freddy, zajímavý molotov, který mu úplně nevyšel a to nevadí, protože pořád může pokračovat krásný wallbang Naya. A Freddy pokračuje dál. A tohle už bude za chvíli vyřešeno. Tom Case se ještě snaží něco udělat, zůstávají mu dvě HPčka. Blue ho tady viděl a myslím, že tady bude hotovo každou chvíli. Teraz. Myslím, že toto asi bohužel pre Tom Case. Jak to predtým s tým AWP-kom, čo Henky G zabil, bola gazela, tak toto by som povedal, že toto je taká nejaká tá myš polná, ktorá je v kleci, myslím, že už by som podal asi s hyenami alebo s takým niečím, lebo tieto váhelciky, to bude príliš ťažké. Ja tak přemýšlím, Devi, komentovali sme my niekdy zápas, ktorý skončil 16-0? Nie. Nespomínáš si na nic? Nič nespomínam, nie, nekomentovali sme. Ja tež ne, ja si nepamatuju, že bychom, a jako, asi nejblíž, tak si pamatuju 16-2 nebo 16-1 snad, že bylo. Ale 16-0 sme nikdy neviděli a nikdy sem žádný takový zápas nekomentoval. A ja mám pocit, že mi asi dojdou vtipy už. Ja si pamätám absolútne každý jeden zápas, ktorý sme spolu komentovali a len jeden skončil 16-1 a všetky ostatky boli 16-2 a viacej. Spomáčuješ všech těch tolik zápasů, co jsme spolu prožili? Já nevím, na takéto věci mám naštěstí paměť. Ale tentokrát to vypadá hodně zajímavě, protože když se podíváte, tak Esuba je v pěti na Bčkovém sajtu a podívejte se, kam se chystá Inside Games. Pokud to stihnou dostatečně rychle, tak by mohli položit bombu a ještě se rozestavit. Monty a Blue budou první, kdo se potkají s hráči Inside Games, ale mezi tím hráči Inside Games jsou na sajtu a tohle by přece jenom Inside Games mohli vyhrát, i přestože mají jenom tak nejde, mohli. Pokud by tady EO nešel trošku zbytečně agresivně, navíc ještě Blue tady dostává nahitováno dozad, ale Banky mu zachránil život. Tom Case tady získala kill na Blueovi, ale to bude tak všechno, co dokáže. Nakonec ještě Twister dokázal trainout 2 vs 2. A kdyby tady Freddy nezískal ten kill, tak by to možná vypadalo zajímavě, ale tečko teďka zůstává proti dvou hráčům pouze s Tech9em. Ještě více, kdyby si podal, tak normálně už umrem tu, ne? Ale naozaj, v tomto případě bylo tam veľa ale. Vyzeralo to aj velmi nádějně. Ale kdyby tečko v tomto případě nezastal sám na tejto pozícii iba s tekom, tak by to možno vyzeralo krajšie. Ale pekný útok, bolo to iba s pištolkami, vyzeralo to pomerne nádejne. Čo chýbalo? No pozitú nám máme taký surrealistický záber na jednom z hráčov. Veľmi krásne vymyslené, neviem koho to bol nápad, ale minimálne by mal dostať nejaké potlapkanie po ramene. Malo to taký umelecký efekt. Freddy, 14-1-4, Blue 10-4. Na druhé straně není jediný hráč týmu Inside Games, který by měl pozitivní KDčko. Twister vede tabulku z 5-0-8. Za stavu 8-0 to bylo většinou dost ťažké, no. A Esuba si tady z toho dělá střelnici jednoznačně.
Ak to bude takto ďalej pokračovať, tak obávam sa, že z Inside Games oni prekročia takú tú pomyselnú hranicu, z ktorej už nebude cesty späť. A pomaly, ale isto sa blíži a pozrite sa na to! Jak tohle Freddy netrefil, to absolútne nechápu, ale jak je možné, že Tom Case nevedel, že za ním je Freddy? Tá komunikácia zase, raz a zase, to je presne to, čo sme videli aj na Miráži, to je to, čo ti hovorím. Inside Games teraz naozaj neviem, čo predvádzajú, ale to sú tie komunikačné chyby, ktoré práve z SUV robia ten nadcelok a 8-0 je toho výsledkom. Freddy pokračuje. Freddy pokračuje dál a navíc tohle byl kill, který měl jeho jednoznačně získat. A jediný T-čko dokázal aspoň něco málo udělat, ale Twister už zůstává sám proti třem hráčům. A tenhle riskantní push přes smoke. Máme tady pauzu a zakolovanou od T-čka z Inside Games. To už bude asi taktická pauza. A věřím, že tohle bude taktická pauza, protože my jsme byli hodně kritičtí k Inside Games minulou mapu. No a teraz ale asi sa radšej krotím, lebo by som vyzeral naozaj, že dneska som sa zle vyspal. Tohle už bolí. Ale teraz je tam zase strašne veľa ľudí. Toto zase vyzerá, že sú tam nejaké problémy. Ja myslím, že Inside Games má jeden problém, ktorý bohužel tady režie nemôže vyřešiť, a to je, že prohrávajú 9-0. To obávam sa, že nemôže vyriešiť v tomto prípade vo fabrike absolútne nikto okrem ich piatich. Možno teoreticky, keby mali coach, ale nemám ten pocit. Tak uvidíme, no, třeba je v tom nějaký moment překvapení, nebo je to opravdu taktická pauza, těžko říct. Ale tak jako tak, pravdou je, že tenhle zápas absolutně nevypadá dobře. A Esuba, kdyby si hodila nohy na stůl a hrála takhle dál, tak bychom pravděpodobně viděli ten finish. No a aspoň předáme žezlo našim lolkařským kamarádům, i když jsem nevěřil, že tohle někdy řeknu, co nejdřív. To uvidíme, to ešte uvidíme, ale určite veľa ľudí by si tu radi pozreli druhú najlepšiu hru na svete pro gamingov. Ktorá je první? Minecraft? Jo, takhle. Už to chápu. To naozaj ti až tak neskoro došlo. Teraz, počkaj, teraz vidím odtiaľto zo štúdia a ma tam niekde dopichajú. Mám predpoklad, že Asus Svitavy sú dosť hardcore LOL event. Takže ja som si třeba všimol, když som sa bol podívať na League of Legends, že jako, než bych chtěl urazit Counter-Strikeové fanoušky tady ve Svitavách, ale lolkaři přece jenom umí fandit lépe. Já bych podal to, co jsem tu aj vzpomínal, a to je to, že Asus a všeobecně Asus Finals a teraz ROG Finals a Svitavy jako také, to je by som celé tie eventy tu nás sú LOL-based. Sú tu naozaj počas týždňa normálne zápasy, ktoré sú, takže sa tu vybudovala taká LOL-komunita. Ale ja pevne verím, že teraz sa naozaj nachádza pred týmto veľkým davom a pred SUV a Inside Games a nejakí fanúšikovia CSGO. Sú tu niekde vnútri nejakí fanúšikovia Counter-Strike Global Offensive? To není špatný. Nenápadné volume. To není špatný, nenápadné zesílení, ale není to vôbec špatný, není to vôbec špatný. Všem čtyřem lidem, co tam křičeli, děkujeme. A merchandise a odmeny si můžete potom vyzdvihnout při vystupování z haly. Balíček devisek. A CDčko s pesničkou. Jo, jo. A můj album. Album. No, každopádně já myslím, že tohle už je na taktickou pauzu dlouhé. Jo, jo, toto jednoznačně taktická pauza už nebude, bude to technická pauza, takže musíme ještě chvilku počkat, kým se něco s hráčem podarí vyřešit. Alebo Inside Games v tomto momente, na ich strane by som si vedel predstaviť, že si proste vytrhli ten adaptér z počítača a niekto tam už môže mať aj celku nervy. 9-0. A nebo třeba práve teď bude to kolo, kde sa to všechno rozjede. Áno, byla to taktická pauza. Byla to taktická pauza, opravdu áno. Server nám práve ukázal, že to byla taktická pauza. Tak to bola jedna z najdlhších taktických pauz, aké som kedy dal. Podíváme sa, jestli sa ale třeba nieco díky tomu zmení, pretože WHAT? Pekný triple buzz, ale nič nevedel na meci. To nebylo ale od toho hráče, na ktorého střílel, pretože Twister má 12 životů, to znamená, že ho tam musel trefiť niekto iný. A Monty okamžite vrací stav zpátky na 4-4. Nepríjemný molotov! Správne a dokáže upáliť Eja. A 3 versus 3, ale ty životy hráčů Inside Games nejsou moc dobré, ale třeba přece jenom by to byla tohle to ta první. Esuba by vynikaco retakeovat naozaj teraz Inside Games sice konečně položená bomba a hratelná situace 3 versus 3, ale nechce malovat čerta na stěnu v tomto případě Blue Freddy aj Monty velmi krásně mají tie healthy a pozri se na to, Monty byl absolutně bezkompromisně. Posledný tečko, veľa heltov, dobrá pozícia, ale toto nevyzerá dobre, všetci hráči tam pozerajú, toto je ortiel smrti, toto je popravčia čata, ktorá kúka na tečka, dostatok času a bohužiaľ, presne ako hovorím, Retake SUV je v tomto prípade 100% geniálny na mieste, Inside Games nemajú proste právo, nárok, šancu, nič. To bolo tak nádherne řečené, ty by si sa měl stáť poetou. To znelo jak botou, alebo také niečo. Asi poetom, niečo? Poetou. Poetou. No, ako 10-0, no? No.
Já jsem opravdu hodně se snažil být dobrý v komendování Counter-Strikeu, ale je pravda, že na tyto situace jsem se moc nepřipravoval. A já stále věřím Inside Games. 10-5 je pořád hratelný výsledek, který by mohl přijít. Henky ti teraz nějakým způsobem nám to chce trošku zkomplikovat. Ale ještě pořád je tam Twister a Téčko, sice bomba na sajtu teďka nic moc neudělá, protože už tam hlavně na sajtu není. Rychle stahování a bohužel Inside Games početné nevýhodě, tie healthy taktiež nie sú vôbec ideálne, bomba veľmi ďaleko od plentu, hráči z SUB veľmi dobre rozmiestnení, ešte keď budem takto pokračovať, naozaj nájdem ešte nejakú chybu na strane Inside Games, ktorí majú teraz takto početnú nevýhodu, veľmi ťažkú lohu, napríklad tak minúta do konca, ktorá za chvíľku bude taktiež vyzerať dosť nepríjemne. Nutno říct, že pokud sa teďka tejto dvojici podaří zabiť jediného hráča, ktorým je Monty na sajtu, tak to bude 2 versus 2 a budú mať dostatek času na položení bomby. A ono sa to podařilo, Twister zabije Montyho. Já ti říkám, David, tohle je ten moment. Bomba je položena, 2 versus 2, Blue a Freddy proti... Já jsem právě se proti Téčkovi, který teď klačne celé kolo sám, 1 versus 2. Já bych si se strašně věřil, ale v tomto případě Blue a Freddy, znova retake Téčko, je velmi zajímavá pozice, velmi zajímavé to vyzerá, ale nevím, já to prostě necítím. Já to prostě necítím a když to necítím, většinou to tak nebývá. Já prostě nemůžu uvěřit, že bychom opravdu na takovémhle turnaji mohli vidět 16-0, já tomu prostě nevěřím. Ale bylo by to celku premiéra a zajímavý zážitek. Freddy 18-1-4, druhý Blue 13-3-5. Zatím bez debaty MVP. V týmu SUB není jediný hráč, který by měl negativní KDčko. Nejhorší skore 6-2-2, to je paráda, to se rýmuje. Stavu 11-0, sa tomu asi ani něco čudovat. No, Inside Games tedy. Nákupy už nemá moc smysl řešit, protože SUBA by si teď mohla koupit třeba nové BMWčko a na druhé straně zase Inside Games můžou nakupovat další každé kolo. A jak uvidíme. Nákup je teda v tomto případě poměrně dost identický, keď si všimněme. 4 automaty AWPko, 4 automaty AWPko. 11-0 je však už něco, čo až tak identické nie je. Rozmiestnenie v tomto vzpívne zaujímavé, ale rýchly prechod smerom na Ačkový plen a pozrieme sa, že by to bolo konečne to kolo. Tomkej, ktorý si poradil s Freddym, Heyo, ktorý si poradil s Bloom, Ačkový plen je dobitý, bomba je položená, traja hráči SUB teraz čeliac proti petici. Navíc sú strašne ďaleko, nebo minimálne jeden hráč je strašne ďaleko. A tenhle boost taky neviem, jestli k niečemu úplne bude. Jo, to vypadá, že tady chtiejí kluci asi nejspíš udelať run boost přes ten smoke. Henky tady totiž nemá šanci nikoho vidieť, bomba už nejakou chvíli tiká, no tohle vypadá hodne zaujímavé. Tohle vypadá hodně zajímavě, že by opravdu jsme tady viděli probuzení Inside Games. Ejo, tady byl v pozici, kde mohl něco udělat, nakonec dokázal zabít jenom jednoho z hráčů, ale pozor, protože zatím tak to vypadá, že Henky je poslední z hráčů a Inside Games vyhrávají první kolo. Já už jsem teda schytil taký mini infarkt, lebo jsem viděl ten smog na tom plentě a... my uvidíme 16-0. Neuvidíme 16-0. Bohužel v tomto prípade tak... Bohužel. Bohužel. Jo, jasne, David. Ano, bohužel neuvidíme 16-0. To bolo nechcenie hnusné z mojej strany, začal sa nám samozrejme hlboko ospravedlňujem Inside Games. Bolo to myslené iba tak, že všetký raz poprvýkrát, ale to 16-0 to poprvýkrát v našom prípade teda tentokrát nebude. Samozrejme nákupy na obou stranách, opäť, jak říkám, tam není nic moc co řešiť až na Montyho, ktorý třeba nemá flash nebo héčko. Otázka, jestli ho vůbec bude potřebovat. 11-4 je skóre, které opravdu je ještě hratelné. Rozhodně je to lepší než 11-0, ale pořád je to dlouhá cesta. Já se bojím, jestli to nebylo jenom takové jako jedno kolo nádech a pak zase výdech a už hotovo. Protože už to byla nějaká chyba SUB. Vracet se psychicky z toho stavu, kdy prohráváš 11-0 a nedaří se ti absolutně nic v té hře. No, uvidíme. Každopádně Blues tady potká s jedním hráčů Inside Games, nakonec se obešli o milimetry, nebo spíš o pixely, kdy jeden druhého neviděli. Milimetrové pixely. Nebo tak, nebo pixelové milimetry. Nebo milimetry a pixelové pixely. No ale granáty sa rozhadzujú, hráči v tomto prípade teda vyzerajú, že útočia na jeden z plentov, pritom útočia na druhý. No a Freddy dál pokračuje tým úřadováním s VIPem, pretože opäť otevírá tohle kolo pro SUB, ale opäť padá na stejné situácie, keď minulé kolo padá, akorát tady je ešte Blue, ktorý tradenul zpátky na tečke a vypadá, že Inside Games rozbiehli na Dčko. Monty si tady snaží najít hlavu, ale Twisterovi zůstalo 8 HP. Hráči Inside Games jsou teď hodně nahitovaní, Monty na jednom HP, takže jestli získá kill, tak to bude, když se znovu zrodil Ježíš Kristus. To ho nějak ofuklo a naozaj milimetr chybali, aby umrel, ale Tom to už Case, bylo Tom Case. Tom Case zabíjí Montyho.
Banky zabíjí Twistera, Tomcase přidává další kill a tohle vypadá ještě hodně dobře pro Inside Games. Tomcase, který ukončuje toto kolo, napriek tomu v akom nepriaznivom stave sa hráči Inside Games nachádzali ďalší bodík a takzvané, ako to hovoríme, bodík k bodíku a comeback tu môže za chvíľku prísť, ale to je ešte príliš skoro, toto no, si naozaj nepoviem, to si ešte nepoviem. Myslím, že ešte pár kol si to môže šetriť, tú ešte hlášku. Ešte si to môžeme veľmi veľa kúl šetriť, ale ho v tomto prípade som tak myslel kolo ku kolu a máme tu koleso. To si nevšimaj. Kolo ku kolu a máme tu koleso? Páčilo sa mi tamto kolo a koleso. To je nejaké slovenské príslovie? Nie, nie, to absolútne nič. Takže ani diváci si to nemusia googliť, proste to bolo tam dáme. To zo mňa vyprodukoval Monster, to si nevšimaj. 11-2 je tedy skore. Inside Games zatím win streak 2 kola, ale to je opravdu ešte málo. Monty už tady teďka jenom s 5-7 s Kevlarem a Zelmou. Na druhé straně Inside Games, 5 AKček, granáty tam jsou, takže uvidíme, kam se rozhodnou jít. Zatím tak je to hra trpělivosti. Trpělivost, už mám tě tvoje české maniere. Trpělivost růže přináša, by som v tomto případě povedal, uvidíme, ale komu. Podívejme se, kde je Tomcase, kde je Blue. Tam vpravo zmizlo velmi, velmi velký počet heltov. Takže to bol pravdepodobne Hečko, ktoré znova tepelne navádza neba pod nohy Twisterovi. No Hečko zabíjí Freddyho, ktorý v niekoľka kolech stál za open killem a Blue to tady hraje správne. Ale uvidíme, či to niečo využije. Správne, ale otázka je, jestli tady dokáže získať co nejvíc. Zabíjí jednoho z hráčů, zabíjí i druhého. Dokáže zabít i třetího nakonec, ne, byl to Tomcase, ktorý ukončil pro něj jeho snahu. A 2-3, ale je pravda, že Twister má pořád málo životu. Otázka je, jak se tady k tomu nesuba postaví Henky G a Benky. Navíc Téčko posílá Henkyho k zemi a Inside Games se opravdu pomalu, ale jistě probouzí k životu. A Benky třetí bodík v pozici, kdy ještě může vyhrát kolo pro SUB, abychom nepředbíhali. Zvyčil si zájem štriku, je obrovské pozitivní, ale závěrkom by to bylo ťažké. Který dopadlo správně, pokud se tady rozhodne. Pravda, že ještě má flash, škoda, že nemá Hčko, ale tohle ještě zahratelné pro Benko. Tomcase! No alebo možno ani nie, možno ani nie, Tomcase teraz znova ukončil toto kolo, prinesel tretí bodík už týmu Inside Games a ešte ten štvrtý môže veľmi jednoducho prísť, pretože SUBA nemá financie. SUBA naozaj v tomto prípade nemá financie, takže ten nákup bude dosť krkolomný, až by som povedal dosť tragicky. A ten štvrtý bodík vôbec nemusí byť až taký ťažký, ako by sa zdal. Inside Games majú teraz na dosah naozaj pomerne veľmi pekný comeback, aspoň na tejto strane. To znamená, že 4 bodíky po sebe by boli ideálne. A navíc im krásne vychází tenhle strat, ktorý sa práve chystají zahrát, pretože to vypadá, že chtějí rýchlo nabiehnúť na Bčko, kde je jenom jeden hráč, a to je Benky. Všichni ostatní hráči pušovali Ačkový long, takže teď jenom otázka, kolik tady toho Benky zabije. Benky dokázal zabít prvního, podaří se mu víc, těžko říct. Cover. Naozaj? Stále tady tančí pod tím sajtem, nakonec to bylo EO, kdo získal ten kill a Téčko k tomu ještě přidává frag na Montim. Proběhla výměna granátů, Blue tady zezadu dokázal zabít Téčka, 3-3, ale pořád zbraňová výhoda je na straně Inside Games. Suba tady opět půjde do retakeu, přesně jak si říkal, retakey na jejich straně jsou opravdu famózní, ale jestli budou teď těžko říct, šet. Tady zabíjí Freddyho, 3-2, už zůstává poslední Blue, a i Blue půjde k zemi a 11-4. 4 kola po sobě pro Inside Games. 4 kola po sebe, v tomto prípade teda naozaj niečo, čo nevyzerá vôbec zle. Začína sa nám tu tvoriť taká tá iskierka nádej, naozaj ju tu vidím tak podletovať sem tam. Ja si myslím, a ja osobne bych to řekl tak, že to není o tom, že Inside Games musí začít hrát, aby vyhráli tento zápas. Ja si myslím, že je to o tom, že SUBA musí přestat. SUBA ide fantasticky a ja by som to tak trošku ešte by som upravil a to je to, že SUBA musí trošku zvolniť a Inside musí zapnúť. Lebo naozaj tá prvá mapa bola veľmi zlá. Celý začiatok tohto overpassu bol tragický. A keď to znova znie dosť nepríjemne, ale ono to bolo naozaj strašne tragické. Kde došiel niekto z hráčov Inside Games, dostal okamžite na náboj, vôbec žiadna nejaká spolupráca, bolo to celé také nejaké nemastné, neslané. Teraz ku koncu sme už videli, že ako keby SUBA buď vypla, alebo nejakým spôsobom im došla para. Fakt sa dá povedať, že Inside Games teraz vyhrávali. Nemal som ani pocit, že by nejak extrémne lepšie začali hrať, ale SUBA teraz dosť povolila. Otázka ostáva, či Inside Games v sebe teraz nájde tú iskierku, nájde, či sebe nájde to palivo, zažnúť ten motor, aby dokázali SUBu ešte trošku potrápiť. No hodne nám tomu napoví pistol round hned tady na začátku. A jo, už tady uvidí hráče SUB, jak přeskakují a Blue otevírá na Shadeovi. To zatiaľ nevyzerá vôbec. To nevypadá vôbec dobře, ale otázka je, čo tady udiela Tomcase. What? No neudiela vôbec nic, pretože Benky doletí jak Batman a v tomto prípade tam poslal tichý pozdrav Tomcaseovi pri dverách. Veľmi, veľmi nepríjemná smrť
podaní tohto hráča Inside Games, za čo si budeme klamať, bečkový plán bude v tomto prípade dosť jednoducho dobitý. Všetci piati hráči sú živí a dokonca veľmi, veľmi veľa heltov. Freddy taktiež, Twister vôbec bez toho, aby dokázal vôbec mrknúť, umiera a posledný bude mať pred sebou neľahkú úlohu. Vyhrať pištolkové kolo proti piatim žijúcim hráčom. SUB a ešte defusnúť bombu, nemyslím si. 11. 11. 11 HP sa podažilo Inside Games ubrať. Ja už som normálne... Ja viem, ja som mi takovej triček nachystanej. 11 HP, nic víc. Úplne si mi normálne teraz neuveriteľným spôsobom. Zajímavý úhel kamery. Ja som musel zaostriť, lebo pozriem, že aká Suba hype. Suba hype? Suba hype. Potom kúpe mne lepšie, tam ešte Ečko bolo. Aha. Takže asi je Suba hype, no. A zoma v ďalším. Pistolkové kolo jde na stranu tedy SUB. Jeho strany potká s Henkym, ale Henky vyhraje ten souboj. Príliš rýchlo fulauto. Tohle by mělo být jednoduché kolo pro SUB, pokud se tady nestane něco, co nebudeme absolutně očekávat ze strany Inside Games, jenom lepší pistolky a... No ale je to úplně plný force buy, tam to dokáže velmi překvapit, uvidíme. Velakrát jsem viděl, že hráči mali problém vyhrát, nemají pistolkové kolo. Krásný flash. Nozeský flash hozený od Henkyho a nakonec to dokázal nějakým způsobem využít, ale Henky a Monty a jejich MAG desítky, každý po jednom fragu, tečko a šet, zůstávají poslední. 5-7 a USPčko, protože šet bude chyť vypo. A Benky tady pokračuje dál a šet získal kill. To je změna. Ale nakonec to byl Henky G, který ukončil tohle kolo pro SUBu a... No. Toto je ten obrovský problém, aj pokiaľ ste mali. Wow. Tak to... To sme sa až zlakli aj tu na štúdiu. Měl strach, že mě sníkaš. Ja som tiež som sa trošku pohol dozadu, že aby som náhodou nedostal čelovicu. Ale to je to, čo som chcel povedať, že napriek tomu, aký Inside Games mali pekný comeback za tej stranu, v tomto momente to pištolkové kolo to dokázalo celé pokaziť, pretože to je úplne diametrálne rozdielne taktické kolo ako so zbraniami. Takže pokiaľ by prehrali to kolo a oni ho prehrali, force buy, echo, ťažké situácie sú teraz pred Inside Games. Musia tieto náročné situácie... Tá situácia je pred Benkym. Benky tady dokázal získať jenom jeden kill, ale to není vôbec špatné na to, že na ní nabíhali 4 hráči najednou. A získané AKčko pro Šeda, ale vypadá to, že Inside Games to ani nebudou asi zkoušet. Oni už rovnou zůstávají na exit fragy, na playgroundu schovaní a SUBa si zatím může na bombovém položišti udělat 14. kroužek. Oni velmi dobře vědí, že nemají šancu plen dobit, tak v tomto případě se nějak tak takticky snaží dostať k zbraniam. Či sa im to ale podarí, to ťažko povedať. S USPčkami, slmičom, bez vesty, bez granátov, bez hocičoho, to bude veľmi ťažké. Ten Kalak je veľmi nepríjemný. Bez pistolí, bez nože, s pestma. Holy! Bez oblečenia. To by sme na Twitch TV dostali ban. Takže radšej nie. Ďalšie kolo v prospech SUBákova. Na tom, bohužiaľ, začína byť niečo veľmi, veľmi nepríjemné a to je to, že sa blížime k matchpointu. Prvá vyhraná mapa, jednoznačne vyhraná mapa Miráž. V tomto prípade Overpass, ktorá sa blíži k matchpointovému bodu. 14-4, plný nákup na obidvoch stranách. Benky však s Mekom, Lúšak s UMPčkom. Na opačnej strane ale ten nákup. Inside Games nie ideálny, dva famasy. Takže bude to ešte celku zaujímavé. Zase je tam Bipo na Shadově, ak vidíme, jestli sa mu podaří s ním něco udělat. Každopádne Blue otevírá pro... Au, pálí, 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 tečko pálí. Hodně pálí, hodně pálí a Benky ho nakonec dokázal zabít. Dva hráči zůstávají poslední, dvě jsme tady dokázal získat kill, dokonce dva, ale hned půjde k zemi. A zůstává poslední hráč, kterým je Tom Case, 1 vs 3. Tom Case se trošku rozehrál, ale otázka, jestli to bude stačit. Dokázal zabít Henkyho, dokáže toho víc, zůstává proti němu Blue a Freddy. Tom Case kontroluje, flash. Jestli není někdo pod sajtem a Freddy teďka jasně řekl, odkud je, ale Blue tady dozad. Tu na naozaj bylo a to bylo nádherně zahrané, protože jestli si všimneš, tak Freddy vyběhl na ten short a jenom tak naslepo zastřílel, tím pádem na sebe upoutal pozornost a mezi tím jeho spoluhráč ho krásně obešel dozad. Tam už pak nebylo co řešit vůbec. Bylo to naozaj velmi pěkné, to je taktiež velmi pěkný zoom na hráčov SUB, no ale... No máme tady match point. A už... Ja si ani nevšim. No, hej no. To je furt stejné, to skore pozri sa ako vyzerá, dosť identický. Pouze 4 kola na strane Inside Games a je SUBa 15 na matchpoint a... Ten nákup. Matchpointové kolo s nákupom, ako vidíme teraz na Beagle Inside Games. Beagle 5-7, MP7, brokovnica, brokovnice, no? Brokovnica. Mac 7 a X 200 něco. Ako?
ta brokovnice, co má Tom Case. Já i to je rychopalna, no jasné, rychopalka. X-284, myslím. Názvy tých SMGček niekedy taktiež. Hrám tú hru, odkedy vznikla a niektoré názvy tých pištolek dodnes neviem, tých SMGček ani brokovníc to vôbec. Proste ešte jedna šestá rychopalka a tým to hásne. Ale bomba Twister. Bomba je položená, Twister dokázal získať kill, Henky to ako okamžite vrací na T-čko, a tři hráči zůstávají a už pouze dva, ale Tom Case tady přesně s tou zbraní dokázal aspoň něco, ale ještě pořád dva hráči zůstávají, Freddy má málo životů, Blue tady získává první kill a Blue ukončuje tuhle hru pro SUBu. 16-4, 16-4, tak jako, to je bohužel nepříjemné, SUBa teraz jednoznačně ukázala, že je ten správný tým do finále, do grand finále, zajtra právě proti Extatusu. Tak to som zvedavý, pretože Extatus pomerne hrali taktiež vynikajúco. Esuba by som teraz povedal, že hrala famózne. No som neskutočne zvedavý, ako zajtrašie grand finále dopadne. To je naozaj v tomto momente pre mňa no zajtrašie highlighty. Ja bych jenom rád pripomínal predtým, ešte než predáme slovo analýz desku, nebo než sa uráčime aj krátke pauze a pak sem pustíme League of Legends crew, tak bych jenom rád řekl, že ty si říkal, že Esuba to tady môže vyhrát, ale záleží, jak sa ukážou. Co říkáš teď, když si viděl, jak se ukázali? No, myslel jsem takým způsobem, že Esuba to celé samozřejmě, že může vyhrát, ale záleží od toho, aký bol, aká bude ta zmena. Rada, teda zmenosti Blueho za Rada, či sa chalani zohrali, či ta komunikácia tam je dobrá, ale je to jeden zápas, je to zápas proti Inside Games, ktorí sú pomerne nový tým, takže v tomto prípade vôbec neviem nejak analyzovať a určiť. Je to tým, že tu máme tak málo zápasov, by som to povedal tak nejako štatisticky, roboticky, je to zatiaľ absolútne, absolútne nerozhodnutelné. Takže príliš malo zápasov, príliš malo variabilných premien. Neviem ti povedať, kdy v tomto prípade by som sa určite nerad nejakým spôsobom rozhodoval, ako dopadne aj zajtrajší grand finále, pretože Extatus hrajú fantasticky, Esuba v tomto momente ukázala taktiež, že hrá fantasticky. Ale to nám značí, 1+1 rovná sa 2, dva týmy, ktoré hrajú fantasticky, nám sa rovná fantastické grand finále. Takže pevne verím, že budeme mať pravdu a zajtra sa máme tešiť na naozaj vynikajúce finále. Dámy a pánové, my vám samozrejme všem ďakujeme, že ste sa koukali a zbývá nám jenom vám popřát fantastický večer, ale pokud máte zájem o nejaké to League of Legends, tak vás to ešte čeká. Díky, že ste tu s námi byli, uvidíme sa zítra. Sobota ešte nekončí, ešte máme pred sebou celku dlhý program, síce už bez nás dvoch. Pouze my končíme. Iba my teraz v tomto momente končíme, ale nesmúďte, sme tu aj zajtra. Česne tak, nejde sa krásne. Pa, pa. Dobrú noc. Takže dámy a pánové, krásný večer, já mám tady tu čest přivítat Freddyho na pozápasovém rozhovoru. Tady tohle bylo až too easy, jak by se řeklo, nebo jak ten zápas by zhodnotil? Tak já nevím, připravovali jsme se prostě na to Asus Finals a jeli jsme sem prostě s tím, že chceme do finále. Jo, sorry, že jsem ti to típl, vy v základní části trošku překvapivě pro mě, vám to nějak neklapilo, říkal jsem si, tyjo, kluci jsou nějaký zaseklí, takže teď už je Esuba zpátky tam, kde byla, třeba před měsícem? No, můžeme v to doufat, hlavně tam byl problém, že jsme vyměnili jakoby pátýho hráče, teď vlastně s náma hraje Blue a potřebovali jsme zase navázat na tu starou vlnu, kde jsme vlastně hráli, prostě každý den jsme se snažili a prostě nám nevyšla ta základní fáze ty skupiny. Já jsem vlastně chodil do práce, nehráli jsme, nebyl čas a teď prostě jsme se připravili na tu lanku, hlavně sem. Tak bychom měli asi do chatu pozdravit Rada, že jo? No, doufám, že fandíš Rado svým spoluhráčům, no a co tedy na zítra? Vás čeká Extatus, to jste asi teda čekali, protože příprava byla, jak říkáš, tvrdá, takže co můžeme očekávat? Já doufám, že to bude snad. Ale ne, dáme to na tři mapy, aby to bylo hlavně dobrý zápas, napínavý. Tak ty vlastně minulý finals, že jo, byl s Majestic Lions na druhém místě, tam to bylo 2-1, takže v finále by si určitě tři mapy zasloužil. Takže jenom posledních pár slov, vy jste tady měli docela solidní diváckou podporu, tak možná něco, pár slov k tomu. Musím poděkovat všem, kdo nám fandí, takže Esuba! To byl Freddy a Esuba postupuje do ROG Finals 10.
Counter-Strike Global Offensive. My si za malou chvíli budeme už moci dát poslední zápas, který nás dnes bude čekat, a bude to League of Legends Fraternitas versus Extatus. Takže doufám, že ještě máte síly, když to neprořídlo. Chcete tady se mnou ještě? No, tak běžte doplnit energii a doufám, že hráčům Extatus a Fraternitas ukážem, že ve Světavách to žije i po 22. hodině. Budeme se moci minimálně, co se týká komentáře, trochu odvázat. Takže díky a za několik okamžiků se pustíme do spuštění posledního zápasu League of Legends. Díky, že jste s námi.